Zdravím lidi, mé jméno je Growy a vítám u dalšího videa z GTA 5 a tohle je finále His to Human Labs. Připravil jsem si opravdu skvělé intro, taky kreativní, že jsme na mostě, tady vidíte Kortyho, Dadu a Tozuka. Bitches ain't shit but hoes and tricks, lick on these nuts and suck the dick, let's get the fuck out after you're done. Výborně. Jsme tady na mostě a hádejte, co tady budeme dělat. UFO PORNO! UFO PORNO! Vlastně ten, kdo přežije ten pád do té vody, teda doufám, že všichni dopadnou do vody, tak dostane v podstatě regulérní cut, nebo teda to záleží, v podstatě vyšší, dalo by se říct, ale když spadne a nepřežije, tak dostane nižší cut a ten vyšší dostane potom někdo třeba do přežila, tak. Takže, jo, všichni nemají armor, všichni máme stejně životu, tak jo, jdeme na to! To si děláš, prdel! Jo! Yes! Hej, počkej! Mě zabil to zvuk! To si děláte! Yes! Já jsem the winner! Korty! No si! Korty, vážně! Jdeš se mnou! Tozuku! Hele, sleduj ty kretény! Nemusíš žít, že ne? To je moje auto, Tozuku! Kretény! Ty debile, Tozuku! Naser si! Ale jako máš tu helikopteru, chci schodit dolů? Jo? Dobře. No, když tak jdeme to schovat. Jde dolů, to je jasný. Jdeme to schovat. Počkat, ale proč to hoří? Dáda, ty vole. A musí letět dost vysoko, aby jsem počmenil i to. Ne, já si jinak to nepřestanu. Dádu, budeš dělat to, co se ti řekne, jo? Dobře. Já jsem počítač, já vypínám počítač, já jsem omlouvám na to zmáčko. Co jsi to udělal, Tozuku? Vle, teď padá počítač. Ty jsi debil. Nezájem, já skáču. Okay. Tak jo. Aha. Tak prej nemám skočit. Ty vole, Tozuk. Jak může si kopnout do toho skurveného vypínače? On jako drží mezi nohama počítač, nebo já jako nevím. Chlazení. No pak přestaň střet, kurva. Myslíš si, že máme nekonečnou munici? Ano, máme. A to mě nezajímá. Uhu! Ty jsi debil, ty s ním mám sejmu. Dádo, ty budeš teďka ničit všechno, co tam bude živý, kromě těch dvou kreténů. Dobře. Budeš jim dělat. Ale jezdičet nemůžu, proč? Ježiš, ty vada, do kurva. Ticho. Počkej si. O, close enough. Oh yeah, už je tady stealth mise. OK, co bereme za zbraně? Já beru ten novej kulas. Sleduj! Ty jsi debil! Jdeme. Hej, už je to vyplý. Aha, oni mají taky night vision. To zvuku, ser na to, jdeme. Ještě jedno pojede. Počkej, já beru brokádu, ty mě budeš krejt. Letím nahoru trošičku, otočím to. Krej mě! To zvuku, krej mě do hajzla, mám brokovnici. Počkej, já jim musím nahoru hodně. Zatím sundejte dole. Sundejte dole, co uvidíš. Auto jede. Přijete více cesty, od brány auto. Proč mi to spadlo na plochu, nebo já nevím. To zvuku, ty stříš okolo a... Mážu, tak letíme nahoru v sluník. To zvuku, dělej! Sluník musíš sundat. To zvuku! Dobře. Přijel před tebou. Dobrý. Aktivovat Windows. Šup, sundej ho. Nice. Dělej, výbuchy jsou venku. Já ti dám aktivovat Windows, ty kokote, dělej. Už jdu. Jdeme. Počkej, na můj znak, jdeme dovnitř. Aha. Běží. Počkej, Tozuku, krej mě. Já jdu dovnitř. Aha, tak obráceně. Nebile. Tozuku, jde úplně ničíš, jdeme. Tozuku, počkej. Na tři rozrazíme dveře, tři. Jdeme. Jo, jede. Jede auto, jedou auta dvě. Rozstřel tu vodu, je nebezpečná, je kontaminovaná. Támhle je na konci chodby. Boom, headshot. Vedu z toho. OK. Ještě dvě auta. Jdeme někde. Počkej, já nemůžu takhle. Vrtulník. Teď, Tozuku, teď. Teď, Tozuku, teď. Jo, dobrý, ha. A nevidím, počkej. Dělej, najdi to. Kde je ten muzík?
Ty bacha na tu židli, dále. Ježiš. To zvuku, to je tvůj počítač, jsi ho vypnul. Kde? Jo, tady. Máme to. Tak jo, odcházíme. Na tvý skurvený flashce, tak to je v píči. To máme v prdeli, to ty soubory. Otvírám. Já nic nevidím, ale počkej. Okej, skáču do... Já nic nevidím. Jo, dobrý. Pamatuješ si to snad ze singlu, doufám. Dělej nahoru. Musíš nasadit novej, tam vpravo dole máš ukázaný. Já jsem se nasadil ani na první. Dobrý. A jestli budeš štěstí, tak si ulovím nějakého žraloka. A nejlepší job, než tady bejt v kanále, kde všichni serou a všichni ty hovna tady plavou. To zvuku, já tě ztrácím. Já už tě ztrácím v těch hovnech, kde seš. Oh, oni jsou zelený. Jak vydělat na to zvukovi? Nemusíte kupovat jeden tyhle repeater. Tak jo, jsem tady. Signal flare, kde je flare? Já ji nemám. Já mám. Máš? Jo. Jsi debil? Počkej, někde tady musí být, já ji nemám. Jo, počkej, signal flare, už vím. Tak jo, střílim. Ty vane... Ty jsi takový kreten! Děláš si grovy prdel. Já, ty neumíš přistávat! Korty, nauč se přistávat! Já jsem říkal přistávám nahoře, ne, grovy, přistávám tady, tak se grovy. Korty, nauč se přistávat! Přistav to je to nejlehčí na tom heistu, ty to posereš. A co je těžký přistát na to s padákem? Mami, nemáš popcorn? Drž hubu! Ty vole! Já chci taky! By the way. Máš na věc a dáda. Mami, nemáš popcorn? Já se polakopal, ty vole. Jak ty peníze? Co pak? Drž se hubu. Pojď, ale kdo já to seru, já se jdu vykoupat. Ale to by teď, no ty můžeš dostat, ty dostaneš 500k? Ne. Step. Já jsem měl padák? Kdo by to posral, vole, kdo by to ne, posral? On dostane 500k a ještě tady to furt sere. Já, to byl Korty. Stojí mi to za ty prachy, tady to vůbec? Jo. Já myslím, že to zvuk byl na druhý step. To zvuku, vážně. Nice. Ty máš Windows Vista, jo? Ty máš Vista, jo? Ha! Ty krávo, to jsou duňáky. Mě to úplně zničilo basy. Oh fuck, já to mrdám. Ty vole! Stupte! Ty už bav... Jelej, pocit, jsou další vrtulníky, tak bacha, jo, ty jsem už posudal. Jo, dobře. No, tak jdeme. Výborně. Meriwether, to je ale náhoda. Křipněte! Tak hoď nahoru. No, my taky nechcem, abys nás měla ráda, ty píč. Dej nám prachy a já jdu do prdel. Fakt seru na tyhle heisty. Spadám. Patrně přestanu a... Ty vole! To je jenom hra, bože. Dívej. To je zlatonka? Ne, tak sakra, dáda. Dívej, dáda. Dádo? Oh yeah! Hustý chlapi se dívají na exploze! Tak tohle bylo nejlepší finále, co jsem zatím kurva měl. Vážně. Oh damn, son. Jako opravdu. Já jako první vidím, že to zukle. Oh yeah, strip club, tak to je. Kámo, vraž ho tam. Jdeme nějaký stripterky. Počkej, ne, to jsem tak myslel. Fake train. Mám prachu dost, dělej, tady máš. Ado, proč si nemůžu zaplatit? Ne, asi Dado, pojď, jdeme si tě zaplatit. Máme peníze? Máme peníze. Máme prachy. Tak jo, tak jdem. Jo, tak to stalo za to. Yeah. Jo. Tak to si dáme vláček. Nedívej se na moje číslo, který tam zadávám. Oh. Deposit. Takže 6969. Oh. Jak to ví? Z $10, nic moc pro mě. Vidíš to? Nad tebou, jo. Ty jsi kreten. Wow, jsem jo? V pohodě, dobrý. Ale no tak, jak posledního, to si jdu požádat domů. Počkej, stůj. Tam to mám zadarmo, krávo. To byla zábava, řekl bych. To si děláš, prdel!